rano! Je tady další ročník! Je dnes nejprestižnější tanečník soutěží! Hot Dance 2023! Obrovský paplet! Zase po roce jsme se sešli, aby jsme předvedli ty nejlepší taneční výkony i těch nejmenších tanečníků, i těch nejstarších tanečníků. No a samozřejmě se taková soutěž neobejde bez nadupané poroty. A jako první přichází tanečnice a lektorka taneční skupiny Anary a dnes M plus Olomouc a jako první Linda Hlatová. Obrovský potles! Jako další tanečnice D2 Dance Přerov, choreograf a skvělá lektorka Kateřina Juženová. Další z řad porodců, opět taneční skupina D2 Dance Přerov, tanečnice lektorka a třetí místo v extralize solo disco, Kateřina Panalíková. Samozřejmě to není všechno. Dlouholetá lektorka SVČ Týmy Holešov, dnes pedagog základní umělecké školy Holešov, Olha Pešková. Obrovský potles! Tanečnice a lektorka, skvělá tanečnice, pořád mladá krev, tanečnice Roots Company, Aňa Břenková, obrovský potles! Do téhle chvíle samé ženy, jdeme do mužských řad. Lektora tanečník, jedné z největších tanečních skupin, Beat Up! A je tady Eduard Kotníkov, obrovský potles! A poslední porodce, který nesmí chybět, je tady opět a zase jeden z nejlepších tanečníků, které znám, zakladatel taneční školy Roots Company, Dušan Vlach! Já poprosím porodce na svá místa. Asi si to budete muset obejít. Dáme si minutku, než porodci dojdou na své místa, aby viděli úplně všechno. Mezitím si dáme minutovou písničku.